to je červená rovka, červená rovka, vertikum airbag, je na tom lépe před biomem, a to nás to zvyšuje, to nás to zvyšuje, měli se tam záleží, že biom bude nějaký krok trochu dotáhnout na vertikuma, ale vertikum airbag odskočil a určitě si běží tři vítězství v tomto finále, že ano, jedna, nyní dva, jedna, dva, vertikum airbag, biom Bohemia, smet, dok. Takový byl doběhnout. Chystá se dali na děsnu, proto poslední finále B, to bude finále B, víte tu psa. My psů po nějak pouze dali. Dali na děsně, chtěli, to bude bez problémů, Liberty,